Říká se o ní, že je jakousi skrytou politickou buňkou prezidenta Miloše Zemana. Konec konců její zástupci se v prezidentově bezprostředním okolí vyskytují až nápadně často. Strana práv občanů Zemanovci je i právě proto černým koněm nadcházejících předčasných parlamentních voleb. Zaslouží si naši důvěru a voličské hlasy? Právě o tom budeme dnes ve Studiu Z mluvit. Naším hostem v předvolebním Studiu Z je šéf pražské krajské organizace Strany práv občanů a zároveň dvojka na kandidátce pro předčasné volby za Zemanovce, pan Lubomír Smrčka. Dobrý den. Tak já vás trošku opravím, Luboj Smrčka, ale jinak to bylo perfektní, děkuju vám. Dobrý den. Vidíte to a přesto jsem se několikrát dočetl, že jste Lubomír. Já jsem se to dočetl a v občanské průkaze mám Luboš, takže... Nebudu vás perlustrovat, abychom si to... Ne, abyste si to pojďme věřili. se s tím smířit. O vaší straně v posledních dnech, týdnech se mluví nejenom v souvislosti s tím, že máte v názvu příjmení prezidenta republiky, ale mimo jiné také v souvislosti s různými spory, které vyplavaly na světlo na krajských konferencích, kdy se sestavovaly volební kandidátky. Jak to vnímáte? Tak určitě to je nepříjemná situace. Tady v Praze byla situace taková, že na mimořádné krajské konferenci, která se konala 11. září, byl přítomen první místopředseda, požádal nás, zdvořil, aby jsme první místo kandidátky nechali prázdné, že zde bude lídr, jehož jméno nám sdělil, ale požádal, aby jsme ho ještě tedy chvíli udrželi v diskreci. A to už byl tehdy uvažovaný současný ministr dopravy v demisi pan Žák. Ano, byl uvažovaný současný ministr demisi pan Žák. A o nás tedy místopředseda pan Nejedlý zdvořile požádal, aby jsme toto udrželi v tajnosti a požádal nás, jestli bychom tedy mohli první místo na kandidátce rezervovat pro něho a obsadili si další místa kandidátek. Po vlastně tom expoze a po jeho vystoupení, vlastně před vystoupení místopředsedy z POZu, pan místopředseda odešel a já jsem samozřejmě požádal jako nově zvolený předseda krajské organizace, abychom vyhověli přání našeho vedení. Je to v souladu se stanovami. Měli bychom samozřejmě dbát dobrého jména nejen strany, ale plnit i určitá usnesení, které tento náš vrcholný orgán přijme. Načež tedy se tam strhla určitá debata, kdy pan kolega Šlouf vystoupil s emotivním projevem s tím, že to považuje za plivnutí do tváře demokracie a že to bere za urážku a že si myslí, že bychom si za takovýchto okolností měli zvolit lídra tedy ze svého středu. A výsledkem bylo, že nakonec byl jako první nejprve ohlášen on jako volební lídr? Tak výsledkem bylo to, že tam proběhlo jednání, samozřejmě hlasování tajné. Na nominace na lídra tedy byli pan Šlouf, pan Vladimír Henik a já. Pan Vladimír Henik odstoupil ve prospěch pana Šloufa. Já jsem tedy zůstal s tím, že přesto všechno, jak teda Mirka vnímám, tak není rozumné, aby on vedl kandidátku v Praze, protože to by byla cesta k politické sebevraždě, velké radosti našich určitě politických oponentů. Oni by vám to určitě přičetli k dobru. Ano, já nevím, jestli by nám to přičetli k dobru, protože, jak se říká, každý dobrý skutek bývá po zásluze potrestán. Čili postavil jsem se panu Šloufovi, dostal jsem 14 hlasů, sám jsem se nevolil, čili bylo by tam 15 hlasů proti 18, které získal pan Šlouf, čili nebylo to nějaké nebyl to propastný rozdíl, či mi to, řekněme, umožnilo setrvání v té straně, protože kdyby to skončilo třeba 31-1, tak samozřejmě v takové organizaci, která není politicky jaksi realistická, bych mohl těžko zůstat. Jak se postavíte k názoru, že i kvůli těmto sporům, které se prezentují navenek, připomínám, že v Královéhradeckém kraji tuším málem došlo na facky, kde měl zase spor pan senátor Dryml se svým konkurentem. Jak se stavíte k názoru, že to všechno vlastně prezentuje Zemanovce jako jakousi mocichtivou partičku, která se zuby nehty snaží sama sebe a svoje lídry dotlačit na vlivná místa? Tak já osobně si myslím, že
Já mohu mluvit sám za sebe. Jo. Mně osobně nejde o politické posty. Mě k Zemanovcům přivedla politická část volebního programu, kde tedy slibuje posílení přímé demokracie a možnost panašování i v případě komunálních voleb, čili možnost sestavit si vlastní kandidátku. Není to vnuceno tomu voliči, může samozřejmě volit jednotlivé politické strany a samozřejmě se mi líbí názory pana Zemana na ekonomiku, kde tedy staví na první místo investice nikoli do spotřeby, ale do tvorby pracovních míst, či klasické investice, které můžou vytvořit pracovní místa, které mohou tu společnost někam posunout. Politologové, komentátoři, různí experti, kteří rozebírají tu politickou situaci u nás před volbami, tak v poslední době často varují občany, voliče před tím, aby bezhlavě dávali svoje voličské hlasy. Oni tomu říkají nové projekty, novým projektům. A Zemanovce, přestože už jste v uvozovkách na trhu politickém několik roků, tak k těm novým projektům řadí také vedle hnutí ANO, vedle dalších uskupení, jako je Úsvit, přímé demokracie a podobně. Co tomu říkáte vy? No já tomu říkám, že to je hloupost a nepochopení reality, protože Zemanovci jsou tady od roku 2009 nebo 10. Předtím tady bylo Sdružení přátel Miloše Zemana, čili ten politický program, kterým se šlo do minulých voleb a strana zůstala těsně před branami, nějakých 70% tady je, nemění se a snažíme se ho prosazovat. Vybudovali jsme nějakou strukturu organizací. Samozřejmě jsou tady i lidé, kteří možná mají trochu jiné názory a jiné ambice, než má třeba většina té naší členské základny a snaží se prosazovat své vlastní zájmy před tedy zájmy té strany, to znamená získat nějaký odpovídající podíl na moci a skutečně prosadit minimálně tu politickou část toho programu, která tady je. Ti kritici vyčítají novým projektům, a jak už jsem říkal, řadí mezi ně i Zemanovce, jakousi neukotvenost, to, že nemají historii, že jsou z hlediska budoucího vývoje a směrování nečitelní. Jak to vnímáte vy zevnitř v tuhle chvíli? Jste čitelní, víte přesně, kam jdete? Jak vidíte, tak jsme čitelní. Já jsem tady nezastíral, jaké byly problémy, popsal jsem vám dění na naší mimořádné krajské konferenci. Myslím si, že jsme čitelní právě tím, že tady bylo nějaké sdružení Miloše Zemana, jsme čitelní tím, že jsme vznikli v roce 2009 nebo 10, teď si přesně opravdu nejsem jistý. Já jsem pomáhal zakládat místní organizaci na Praze 2, to bylo někdy v prosinci 2009 možná už dokonce. Čili já si myslím, že jsem čitelný a můj vstup tady do této strany byl skutečně kvůli osobě Miloše Zemana, kterého považuji za mimořádnou osobnost české politické scény. Myslím si, že ve srovnání s panem Klausem jsou to dvě výrazné osobnosti. Dneska se k ním řadí samozřejmě i další, jako jsou třeba pan Schwarzenberg nebo pan Kalousek. K osobě Miloše Zemana se ještě dostaneme určitě. Zajímá mě, jestli skutečně sázka na Zemanovce v těch předčasných volbách je tou sázkou, neříkám na jistotu, protože všechno bude rozhodovat výsledek voleb, ale sázka na lidi, kteří to dokáží ukočírovat, anebo budou voliči litovat podobně jako po minulých volbách mnozí litovali, že hlasovali pro věci veřejné. Rozumím vaší otázce, je to skutečně tak, věci veřejné se ukázaly být jako strana na jedno použití. Já si myslím, že strana, jelikož už jsme byli jednou použiti, když byste to takhle chtěl říci, a nebyli jsme úspěšní a pokračujeme v tom, to znamená, že ta strana se určitě očistila od kariéristů a lidí, kteří chtěli okamžitě nějaké funkce, osobní prospěchy, tak si myslím, že jsme dneska schopni ukázat, že jsme schopni prosazovat svůj program. Samozřejmě politika je umění možného. Jestliže budeme mít v Praze 6 až 7%, celostátně kolem 10%, tak je to možná nějakých 15 mandátů. Záleží to samozřejmě na účasti ve volbách, na mandátovém čísle a na dalších věcech. Tak podle toho samozřejmě můžeme prosazovat. Jo, čili politika, znovu zdůrazňuji, je umění možného a Zemanovci, já si tedy osobně nemyslím, že bychom byli strana, která by ty volby vyhrála.
Straně práv občanů se často mluví jako o jakési skryté politické armádě, abych to tak nazval, prezidenta Miloše Zemana. Pane Smrčko, je to tak? Já jsem pana Zemana viděl naposledy někdy v prosinci nebo v lednu před prezidentskou volbou, buď tedy v roce 2012 nebo v lednu 2013. Nemám pocit, že bych byl úkolovaný panem Zemanem. Naopak, já si myslím, že naše organizace má velkou samostatnost. My jsme se soustředovali na budování jednotlivých místních organizací v Praze. A skutečně já se tedy necítím být jako něčí voják, který by podléhal velení pana Zemana. Miloš Zeman často v různých rozhovorech, když na tohle téma dojde řeč, říká, že do toho vnitřního dění ve straně vůbec nezasahuje, že musí být nadstranickým prezidentem. Zajímá mě, jak je to opačně, do jaké míry se vy jako členové strany podílíte na nějakých podpůrných aktivitách pro prezidenta. Vím, že váš první místopředseda, pan Nejedlý, je velmi blízkým poradcem, nejbližším poradcem pana prezidenta. Jak tečou informace nebo ta spolupráce opačným směrem od vás na Hrad? Já tedy, pokud mohu říci, tak jsme se podíleli samozřejmě na kampani, která měla za výsledek, že byl tady zákon o přímé volbě prezidenta. Vlastně tedy občané si zvolili prezidenta přímé volbě, což mu dává podle mého názoru i daleko silnější mandát, než když jde tady o volbu parlamentní. Teď jsme iniciovali jsme to my, čili Strana práv občanů Zemanovci, petiční akci opět na prosazení zákona o prokázání původu majetku z možnosti jeho zabavení, který považujeme za velmi důležitý pro transparentní fungování společnosti. A nemám pocit, že by to přicházelo z Hradu. Naopak to byla spontánní akce, která šla napříč jednotlivými krajskými organizacemi. Čili když pan prezident tvrdí, že on vám vlastně nepomáhá, obráceně to funguje? Pomáháte vy jako Zemanovci jemu? Tak já si myslím, že my jsme pomáhali v té prezidentské kampani zcela přirozeně, protože on je naším čestným předsedou. To je určitě věc, která tady je. Stejně tak nemůžeme přehlédnout volební plakáty, kde je tedy on jako vyfocen na známce a on jako občan vyjadřuje nějaký názor. Čili to je silné poselství, které samozřejmě je možné vnímat jako poselství od hlavy státu. Tomu rozumím tadyhle tomu. Mluví se velmi často také o vašem místopředsedovi, panu Nejedlém. Bývá prezentován jako nástupce pana Šloufa na poli nekorunovaného krále lobbystů. Je to opravdu tak? Jakým způsobem on se podílí vlastně na fungování prezidentské kanceláře, rozhodování pana prezidenta? Takhle, pokud já vím, tak on je poradcem. Já vám mohu říct jenom jedno, pokud vás zajímá vztah pan Nejedlý a pan Šlouf, po případě můj vztah panu Šloufovi, tak udělejte besedu, kde si tedy z tváří z očí do očí popovídáme. Já mám docela takovou zásadu, že nechci hovořit o lidech, kteří nejsou přítomní. Navíc o tom panu Nejedlém ani toho mnoho nevím. Jo. Sešel jsem se s ním jednou, dvakrát teď po tom, co se projednali kandidátní listiny a bylo to přesně o strategiích volebních a byli tam samozřejmě i přítomni lidé z volebního štábu, čili jako nebylo to skutečně nic, co by bylo něco nestandardního. Čili já nevím, kam vaši otázku úplně přesně směřujete, pane redaktore. Zajímá mě, do jaké míry jsou ta, řekněme, obvinění nebo podezření z toho, že pan Nejedlý neúplně fair způsobem tu politiku ovlivňuje oprávněná. Já jsem si ničeho ve své pozici Luboše Smrčky v krajské organizaci Praha a v místní organizaci pro Prahu 2 ničeho takového nevšiml. Teď mi řekněte, vy už jste to naznačil, že si prezidenta Zemana vážíte osobně, lidsky. Vaše strana má jeho jméno v názvu. Čím si váš obdiv Miloš Zeman vysloužil? Co je na něm tak úžasného? Tak co je na něm tak úžasného? Je to minimálně velký rétor, který si myslím, že je velkou postavou české politické scény. Já jsem ho pozoroval už z 90. let, kdy tedy tady působil a vlastně v roce 98 vyhrál a podle mého názoru je to člověk, který vždycky drží své slovo. Tehdy to byla akce Čisté ruce, kterou rozdělila paradoxně první obětí byl jeho tehdejší ministr financí pan Svoboda
a prostě další kroky, které ve funkci toho předsedy vlády udělal. Já jsem četl tady rozhovor s Georgem Scrutonem, nebo Rogerem Scrutonem, který tady byl na fóru 2000, které tady bylo před několika dny. A on tam hovoří, že prezident Zeman vlastně poprvé dokázal využít mezery, kterou mu ústava České republiky dává. Já si to nemyslím. Já když se vrátím do roku 1997 a situace po sarajevském atentátu, kdy byl vlastně neformálně pověřen sestavením vlády Josef Lux jako představitel strany, která měla 8% a byla obejita ODS, která byla vítězná, 2% za ní zůstal pan Zeman, tak si myslím, že tu praxi zahájil trošku někdo jiný a ta úřednická vláda, která byla, tak tam byli představitelé blízcí tehdy panu prezidentu Havlovi a to byli představitelé Unie svobody například, lidovců a tak dále. Čili to, co se tady děje dneska a to, co se vlastně jakoby nasazuje panu prezidentovi, řekl bych trochu že se chová neústavně, že se chová neústavně a tak dále. To si myslím, že není vůbec nic, co by tady na té politické scéně nebylo. Možná je to proto, že ty žurnalisté, kteří toto říkají, buď trpí nedostatkem vzdělání, anebo málo čtou. Oni to říkají i politici, a ti by měli být vzdělaní a sečtělí. Takže to říkají politici, mě vůbec nepřekvapuje, protože u některých politiků samozřejmě já je respektuji jako politické soupeře, myslím teď pana Kalouska nebo pana Schwarzenberga, uznávám je jako velmi inteligentní lidi, ale chápu tyhle rétorické výpady, rozumím tomu, oni hovoří k nějakému spektru voličů a lidé mají poměrně krátkou paměť. Takže podle vás Miloš Zeman si zasluhuje naši úctu, náš respekt? Moji určitě a lidé, kteří si nedokáží vážit svého prezidenta, který byl zvolený a dostal 55% hlasů proti 45, tak si myslím, že se nedokáží vážit ani vlastní země. Stranu práv občanů Zemanovce řadí politologové a odborníci mezi strany levicové. Jako taková by tedy asi měla se především starat o zvýšení sociálního bezpečí a sociálního blaha občanů. Jak vnímáte to zařazení? Je to tak? Jsou Zemanovci levicovou stranou? Určitě, pokud budeme brát tradiční, podle mého názoru, hloupé rozdělení na levici a pravici, tak určitě jsme na levici a jsme blízko tomu středu. Proč říkám hloupé? Protože kdo zase trošku zná historii, ví, že toto je dělení, které bylo ve francouzské revoluci, kde jaksi v konventu na levo seděli zastánci nových pořádků a napravo zastánci starých pořádků a přitom oba tyto tábory měly různý pohled na soukromé vlastnictví, na svobodu jednotlivce a tak dále. Díky vlastně tomuhle rozdělení je dneska fašismus řazený mezi pravicové směry, když má spoustu levicových prvků. Ale to je otázka historie a to by si měl každý, kdo tedy míní se zabývat politikou vážněji, to by si měl každý asi ve své hlavě srovnat, měl by si tohle načíst. Pro voliče to jednoduché zařazení, čili určitě levicová, jsme blízko středu. Naším cílem je samozřejmě sociální stát, ale stát, který nebude dusit podnikatele. Pro nás podnikatel není parazit, pro nás je to člověk, který pokud je schopen se postarat sám o sebe a ještě vytvořit nějaká pracovní místa a ještě přitom platit daně, tak je to člověk, který je hodný úcty. Pojďme velmi stručně si říct, jaké máte jako SPOZ cíle v předčasných volbách? Mluvili jste, předpokládám, o tom, s jakým výsledkem byste asi byli spokojeni. Já jsem tady už naznačil, že můj osobní odhad je v Praze kolem těch 6%. Mimo Prahu, když to bude 10%, já to budu považovat za úspěch. Na celostátní úrovni. Na celostátní úrovni, když by to bylo 10%, budu to považovat za úspěch. Bude to v podstatě znamenat cca kolem 15 mandátů, může to být plus minus něco. Možná by to znamenalo i moje místo ve sněmovně, takže my se pak můžeme povídat o tom, co já bych tam asi chtěl dělat, protože samozřejmě jsem realista, umím si spočítat některé věci. Takže podle toho, jaký získáme mandát, jakou získáme sílu, tak můžeme na poli sněmovny ovlivňovat některé věci. Jsou tady naše priority, které si myslím, že jsou v politické části toho programu a pokud se týká nějakého koaličního potenciálu, víte, mě u těch
o komunistech se vůbec nebavme, to je podle mého názoru celé špatně, ale bavme se o sociálních demokratech. Máte pocit, že to jakoby pořád ještě nevyčpělo, ta negativní nálepka za komunisty, která se za nimi tahne celé ty roky? Já vám řeknu asi tohle. Jestliže v Praze lídrem kandidátky paní Semelová, která brečí u hrobu Klementa Gottwalda, člověka, který jako popravil svého přítele Slánského, tak to je pro mě signál, který já nemohu přejít. Stejně tak nemohu přejít to, že když pominu, že tady byly nějaké měnové reformy, byl tady nějaký vstup vojsk, to musíme chápat v nějakých souvislostech, ale po roce 85, kdy byl, nebo 6, kdy byl na návštěvě v Praze Gorbačov a jasně řekli, je to vaše dělo, tak ta strana se nebyla schopna ani zbavit těch lidí, kteří tady nesli sebou to břemeno té normalizace, a dokonce po těch listopadových událostech tyhle lidi poslali rodiče proti vlastním dětem v autobusech s lidovými milicionáři. Čili to jsou věci, které se velmi těžko zapomínají. A to je teďko vaše osobní stanovisko nebo stanovisko z SPOZ strany jako takové? Komunisté nejsou pro nás. Já tady prezentuji svoje osobní stanovisko a jsem přesvědčen, že prezentuji stanovisko velké většiny, aspoň jak já znám, naší strany. Pojďme si to zkusit projít dál. Pravděpodobně sociální demokraté jako případný partner pro vládnutí nebo spolupráci jsou pro vás přijatelní. Pletu se, nebo je to tak? Tak samozřejmě, ale jejich názory v ekonomické oblasti jako jsou poměrně komplikované. Pokud bychom měli vyjít z pana Špidly, že zdroje jsou, tak ano, říkáme, zdroje jsou, ale jsou omezené. Čili musíme si stanovit, na jedné straně máme zdroje a na druhé straně máme to, co je všechno třeba tady těmi zdroji, jak se říká, profinancovat. Čili musíme si stanovit určitě priority. Pan Paroubek ten zase říkal na druhou stranu, že dluhy není potřeba platit. Čili to jsou samozřejmě názory, které asi v té straně, tak jak vidím některé její představitele, a lídrem v Praze je předseda odborů, nebo odborový předák, pan Zavadil, tak si vůbec neumím představit, jak by mohlo taková koaliční spolupráce vypadat, ale umím si představit, že bychom dokázali vyjednávat o jednotlivých bodech programu, které bychom mohli pomoci, oni by nám mohli pomoci prosadit a my zase mohli prosadit rozumné věci jim, ale hovořit dneska o tom, jaké ty rozumné nebo nerozumné věci budou, musíme počkat, co se všechno vyrojí po těch volbách. Prostě koalice se sestavují po volbách, ale já tedy za sebe mohu říct, že bych raději byl, kdyby SPOS, pokud by dopadl takhle, zůstal v opozici a neskončil jako Věci veřejné nebo předtím Unie svobody nebo některé malé strany. To je můj osobní názor. Podle průzkumů, a bavme se o tom, že ty průzkumy samozřejmě mohou být zavádějící, to zatím vypadá, že ze stran, které nejsou nebo nebyly v tom posledním období v Poslanecké sněmovně, kromě vás, by se mohli do Poslanecké sněmovny dostat lidovci, vrátit se, a mohlo by se dostat hnutí ANO, pana Andreje Babiše. Jsou to potenciálně pro vás vhodní partneři? Pan Babiš pro mě není. Podívejme se na jeho historii. Opět mluvíme o tom, to je váš osobní názor. To je můj osobní názor. Pro mě ne. Každý, kdo si chce udělat na něj obrázek, když se třeba podívá do insolvenčního rejstříku na LESS, jakým způsobem to insolvenční řízení on pojímá a jakým způsobem tam vystupuje. Co se týká té strany lidové, osobně já zastávám křesťanské hodnoty, čili na prvním místě je samozřejmě rodina. A myslím si, že ty 2000 let zpátky, co nahoře Sinaj bylo předáno desatero, tak se vlastně ta společnost tím víceméně řídí, akorát prostě to desatero je různě vtěleno do zákonů a něco je jenom do etiky, čili něco je v etice, něco v zákonech a ono se to postupně samozřejmě vyvíjelo, čili lidovci s těmito názory pro mě nejsou naprosto nepřijatelní. Či umím si představit lidovce jako možné partnery pro vyjednávání. Je vůbec vaším cílem dostat se do vlády? Míněno opět jaksi strany práv občanů? Já se přiznám, že oficiálním stanoviskem, pokud vím, strany práv občanů je, že nemusíme být nutně ve vládě,
ale nejde nám o funkce, ale jde nám o to, aby jsme dělali politiku, která je v našem volebním programu. Takže jak si vytvořit nebo dostat se do nějaké koalice za každou cenu nebude váš záměr, pochopil jsem to správně. Rozhodně není možné a já to považuji za naprosto špatné, když některé strany prostě požadují křesla, která neodpovídají jejich volebnímu zisku. Myslím si, že to svědčí o jejich touze pomoci po úřadech, po penězích samozřejmě ovládat veřejné rozpočty a samozřejmě SPOS má tu tendenci těmto snahám se postavit. Tak jako každá politická strana před volbami i Zemanovci slibují. Slibují, co všechno chtějí dokázat, co všechno by rádi pro občany zařídili. Ale samozřejmě musíme si počkat na to, který z těch volebních slibů se podaří reálně splnit. Pane Smrčko, co si myslíte, kolik z toho volebního programu, kterým oslovujete voliče, dokážete splnit za předpokladu, že budete mít reálný vliv na to politické dění? To je ten předpoklad, pane redaktore. Kdyby ryby plavaly na louce, tak by určitě nebyly v rybníce. Čili opravdu tady hovoříme o něčem, co rozhodnou voliči za měsíc a něco. Jedno z vašich hlavních témat je posílení přímé demokracie, určitě, mimo jiné až na tu úroveň přímé volby starostů, hejtmanů. Ano, do jaké míry vzhledem k současné politické situaci je podle vás tohle reálné? V tom nejbližším volebním období. Já si myslím, že reálné je všechno, co si člověk řekne, že chce udělat a musí udělat všechno pro to, aby to zkusil udělat. Čili tohle určitě je na prvním místě. Na prvním místě je tohle panašování, ty přímé volby, zvětšení počtu volebních okrsků, znamená spojeno s reformou volebního zákona u nás. Tohle si myslím, že je důležité, protože řeknu to v parafrází na Clausewice, který řekl, že válka je pokračování politiky jinými prostředky. Já bych řekl, že ekonomika je pokračování politiky jinými prostředky. Čili vy napřed musíte nastavit ten systém tak, aby fungoval, aby lidé měli určitou naději, aby tomu věřili. Pak můžete od těch lidí očekávat nějakou iniciativu nebo po případě i oběti. Vy jste teď mluvil o ekonomice, k tomu velmi úzce patří další vaše důležité téma a to je prokazování původu peněz a majetku. Téma, které se už řadu let táhne českou politikou jako červená nit a stále visí ve vzduchu. Proč se to nepovedlo dotáhnout? Kdo se bojí? To je velmi specifická věc. Dneska je možné, aby finanční úřad za váma přišel a dal vám výzvu. Podívejte se, máte tady vilu na Ořechovce, která stála 30 milionů a jste podnikatel, který je 5 let ve ztrátě. Co se stane, když to neprokážete? Oni vám to dodaní. Nic vám nevemou, jenom vám to dodaní. Kdežto ten zákon, který se snažíme prokázat my a který je běžný v Německu i v Rakousku, je o tom, že když vy to neprokážete, tak ten majetek vám propadá. Otázka je, jestli tady budou vůbec nějaké trestně právní konsekvence. Čili to je ten velký rozdíl proti tomu, co je tady dneska. Je to velký rozdíl proti majetkovým přiznáním, který tady dnes vyplníme a vlastně začínáme od bodu 0. My dneska ten zákon vnímáme tak, že pokud nebude prokázán majetek, jak byl nabyt, samozřejmě budou to dělat finanční úřady, budou vázány mlčenlivosti, jako jsou dneska, čili nikdo nemusí mít obavy z toho, že by se stal obětí nějakých vydírání. Čili jestli tohle nebude prokázáno a tenhle majetek propadne. Nebudeme diskutovat o tom, jestli propadne jenom jeho část, jestli bude nějaké zdanění. Je to jasný signál pro lidi, kteří chtějí dělat svoji práci poctivě, pro podnikatele, kteří chtějí poctivě podnikat, pro státní zástupce, pro soudce a tak dále. Je to jasný signál, který si myslím, že by měl zaznít. Další z vašich celorepublikových témat zní velmi volně přeloženo vyplácet sociální dávky lidem, kteří je opravdu potřebují a dělají něco pro to, aby si je zasloužili. To znamená například pomáhají s nějakými veřejnými pracemi a podobně. Nesebere vám tahle ta část programu voliče? Některé? Určitě nám některé sebere, ale myslím si, že se bez nich budeme muset dokázat obejít, když to takhle řeknu, protože ta idea, prostě, že
dávky musíme dávat potřebným, nikoli těm, kteří tento systém zneužívají, je naprosto na místě. Samozřejmě, jestliže je i někdo zdravý a může pracovat, tak si myslím, že rád půjde dělat veřejné práce, že ho to sociálně nevyloučí, než aby byl doma a užíral se svojí situací, protože samozřejmě to sociální vyloučení frustruje nejen jeho, ale má svoje náklady i do celé společnosti. Dovolte mi poslední otázku, pane Smrčko. Co budete dělat, když se to nepovede? Když ten projekt SPOZ v předčasných volbách nedotáhnete do Poslanecké sněmovny? Pane redaktore, tohle už se jednou stalo se to ve volbách v roce 2010 a já myslím, že se ta strana zase znovu očistí o lidí, kteří nyní jaksi se na nás přilepili jako kariéristé a prostě máte kariéristy mezi sebou? Já si myslím, že lidi, když viděli, že je tady politický potenciál, a to je ve všech stranách, tak samozřejmě přichází a chtějí se stát členy a chtějí popřípadě místa na kandidátkách, chtějí nějaké funkce. Já si myslím, že to je ve všech stranách. Jak se to dá rozeznat, že někdo přichází jako kariérista? To je samozřejmě složité, tady je velká úloha, takhle to vnímáme ve SPOZu těch místních organizací, které tyto lidi přijímají, čili oni si musí udělat určité síto, udělat si určitý obrázek o těch lidech a samozřejmě není jejich povinností takové lidi, kde mají pochybnosti přijmout. My jsme například na té dvojce přijímali velmi opatrně a přijali jsme, tuším, že 3 nebo 4 lidi za poslední rok. Byli jsme skutečně velmi opatrní. Ale to je skutečně věc asi každého, jak se tady k tomu postaví. Pane docente, já vám děkuji za čas, který jste si udělal i za odpovědi na naše otázky. To málo. Hezký den. Hostem předvolebního Studia Z byl šéf pražské organizace Strany práv občanů, pan Luboš Smrčka. Naschledanou.